Pan Sláma se narodil v roce 1925 v Hájence Češík v Malšovicích, postupně prošel studiem na klasickém gymnáziu v Hradci Králové, dnes gymnáziu J.K. Tyla. V letech 1946 až 1950 studoval v Brně na Vysoké škole lesnické. Studium ukončil promocí v roce 1950. Jeho životním krédem se stal les a tak celý život pracoval v lesních podnicích v Hradci Králové, nyní žije sám v domku v Malšovicích a je stále velmi aktivní a zajímá se o blízké lesy, kam rád chodí na procházky se svým psem. Vydáváme se spolu do nynějších městských lesů a postupně prohlížíme krásy a zajímavosti lesa se slovním doprovodem pana Slámy. A tak se dívejte a poslouchejte. Hradec Králové se snažil získat od královského hvozdu, který se táhl od Albrechtic až po Hradec Králové už ve 14. století. Majetek města měl dva revíry, Nový Hradec a Svinary. V roce 1785 došlo k rozdělení lesa cestami Tenatnice a Hospodárnice. Tenatnice jsou cesty, které vedou od severu k jihu. Hospodárnice vedou od západu k východu. V roce 1951 byly lesy uvedeny totiž téměř na 40 let do státní správy. Vrácení městu byly v květnu 1991. Od roku 2007 městské lesy se staly akciovou společností. Řediteli byli inženýr Petřík a inženýr Milan Zerzán. Tady stála vochtrovna zděná, byl to útulek vochtra, to znamená hlídače rybníka, který byl tady naproti. Tam, co jsou ty vysoké stromy, tam stála ta zděná bouda. Jmenovala se zděná bouda, přestože byla dřevěná pod tomhletom, jak jsem říkal, po ty vechtrovně. Lovecký řád svatého Huberta založil hrabě Špork. Tady udělali novohradečtí myslivci místo, kde je, jak vidíte, tamhle pomník jeho, že? Tady je ta modlitba a tam je taky oltář. Tady se v některých případech slouží také mši. Tak od Hájenu zelený sloupek vede cesta k rybníku u kříže. Dále pak vede přes Krňovice až do Třebechovic. Původně to byl malý rybníček s malým křížkem. Rybník vznikl někdy před rokem 1830, byl několikrát upravován. Město to bylo nebezpečné, poněvadž se tady vyskytovali pytláci a kromě toho tady chodili pláteníci z Plátny, tam odtaď přes Běleč do Krňovic a do Předbechovic, kde zboží prodali a s vydělanými penězi se vraceli domů. U rybníka byl přepaden loupežníkem jeden teda, který s těma penězma se vracel, zabil ho a zahrabal ho tady. Podle pověsti se zde utopila i dívka, která byla oklamána milencem. Křížek byl postaven na její paměť. Toto vypravoval můj děda, který byl hajným na Češíku a o rybník pečoval. Tak jednou jsem sloužil nedělní službu. To znamená, že jsem musel být ustrojený, musel jsem mít pušku. Jdu tady kolem a koukám a děvčata známá tady ležela. Říkali, pojď si k nám lehnout. Já jsem říkal, já mám službu. To nevadí, nic se neděje. Tak jsem šel, plintu jsem položil, bavil jsem se s nima, najednou koukám a Rada Lázňovský na koni. Říkal, takhle mě udělal, že jo, zavolal si, nechtěl jsem vám nadávat před těmi děvčaty, ale rozhodně s tímhletím nesouhlasím, koukejte se sebrat, pušku si vemte a normálně konejte službu. No. V kronice Hoďašovice uvádí, že uprostřed lesů markraběte Palavičinyho, asi 2 kilometry severně od vesnice, se nacházely pozemky obecní i selské. Z Mazurovej chalupy zřídil velkostatkář Palavičiny po vykoupení v roce 1894 Hájonu Bažantnici.
koupené pozemky byly zalesněny a část upravena na louky, to jsou tadyhle ty louky. Městské lesy přestavili tu hájenku do dnešní podoby. A já vám řeknu ještě jednu věc, osobní teda. No. Já jsem tady střelil svého prvního zrnce v roce 1950. Před námi je dvouhájenka a to, tato je Černá Stráň, patří k polesí Nový Hradec a toto je hájenka u dvou šraňků, to patří k polesí Svitavy. V této hájence působil můj děda, potom strejc můj, tadyhle ten plac, tady byly lavice, byly to asi 4 nebo 5, sem chodili hradečáci, sedli si tady, babička jim prodávala homolky, namazala jim chleba a tak dále. Jo. Pan Rada, inženýr Lázňovský, dělal takzvané řízení. To bylo jednou měsíčně a tady se všecko projednávalo, co bylo potřeba. Hospodářské věci, pěstitelské věci a tak dále. Pan Rada se narodil v roce 1890, byl hejtmanem rakouské armády, tak si potrpěl ještě na tenhle. Takže tady nechal nastoupit 15 hajných, 3 foršty, svého zástupce a praktikanty. Jo. Já jsem byl v té době tady v tom 45. roce těsně po maturitě, takže jsem byl nejmladší. Že? Pan Rada to tady nechal nastoupit a mě postavili semhle sem a říkali, budeš koukat nahoru a až se Rada objeví tamhle na koni, on se měl na koni, tak nás upozorníš, my se tady dáme do řady a uvítáme ho. To se tak stalo, pan Rada přijel, se skočil z koně, pan inženýr Jánský byl zástupce, představil se obřadně a říkal, pane vrchní lesní rado, personál lesního závodu je připraven k řízení. Pan Rada poděkoval, přešel, všem podal ruku, jo, i mě nakonec, jo, pak zasedli tady na ty lavice a konalo se řízení. Rybník Výskyt byl založen teda v 15. století, zkonfiskován byl 1547, v roce 1785 byl rybník vysučen a zalesněn. V 18. století byl rybník obnoven. Lovecký srub tam nechal postavit inženýr Lázňovský v roce 37-38. Tak tady, co je teďka to topeniště, tady byla chata. To tady měl jeden člen policie z paní a to tady byly vždycky celé léto. Tamhle ta chata, tady byla původní chata, kterou postavil inženýr Lázňovský v roce 37-38. Ta byla vyšší, měla patro. Ovšem, když se tady ten rybník jako předělával, tak tu chatu zbourali a postavili tu bletu. Předmětem ochrany je 170 let staré torzo zmíšeného porostu buku, borovice a smrku s přimíšeným dukem a břízou. V oddělení 110 nechal postavit lesmistr František Rotter 3hrannou kapličku na památku stříbrné svatby císaře France Josefa v roce 75. Od té doby se tady říká u císařské studánky. Takže s panem inženýrem Slámou jsem se poprvé já setkal v roce 1995, kdy taková parta 3 starších pánů, kterým tenkrát všem bylo 70, tak chodili do lesa brigádně pracovat, pracovali na 5 hodin a dělali běžné práce, které dělali jiní zaměstnanci, to znamená schazovali klest, opravovali oplocenky, uklízeli vlastně odpadky, opravovali cesty a pan inženýr Sláma byl takovým přirozeným vedoucím té skupiny, protože on byl lesní inženýr, takže i ty chlapy jakoby vedl a i mě jako začínajícímu lesnímu, který v té době měl za sebou zatím jenom 4 roky praxe, tak měl spousta vlastně odbornýma radama lesnickýma, pomohl a poradil a myslím si, že v jeho dneska požehnaném věku 92 let je velice čilý, různorodý, perfektně mu to přemýšlí, trošku samozřejmě to fyzické zdraví je takový, jak je, hůř slyší, hůř chodí, ale to si myslím, že přece jenom
u toho, jak je, jak, v jakém je věku, tak je to úplně normální. Je to pravda. Zaprvé vám od pana inženýra Slámy spoustu krásných a nádherných lesnických a odborných publikací ještě z doby, kdy on studoval, to znamená, to bylo v podstatě v letech po válce. Mám dokonce, protože on tady byl jako adjunkt, začínal ještě za Lesního rady Lázňovského, to bylo za městských lesů, který teda v roce 1953 byly zestátněný, a na lesním úřadě na Novém Hradci existovala knihovna a z té knihovny se jemu podařilo, samozřejmě jinak by byla zlikvidovaná, tak jemu se podařilo některé publikace uchránit a tam jsou asi dvě, mám, to jsou úplný skvosty jako odborných publikací, které byly napsané teda za války, jo. Takže to ukazuju i svým mladším kolegům, protože to je něco, co už dneska se jakoby nevidí. Je to pracovní deník, v podstatě, který do dneška má každý lesní. To jsou jednoduchý záznamy, tady jsou vlastně zaměstnanci a je to deník z roku 1995, kdy jsem se vlastně s panem inženýrem poprvé setkal a tady, když si nalistujeme, protože oni pracovali celý rok, pracovali v podstatě od dubna, takže když si najdeme duben, tak tady krásně vidíme, tady je parta těch tří pánů, pan Kaplan, pan Krůžek a pan inženýr Sláma. Tak příhoda, je to spíš takový, když si člověk vzpomene na pana inženýra Slámu, tak když oni u mě pracovali, tak tenkrát jako po každé kalamitě jsme tady bojovali s klikorohem borový, který škodí na mladých sazenicích, a tahle ta parta těch starších pánů dělala tenkrát klasický lapáky na klikoroha, a pan Sláma to pravidelně jakoby kontroloval a zapisoval a vždycky vidím to jeho krasopisný, nádherný písmo, jak měli ještě v té škole krasopis, to už není jako dneska, když se všechno cvaká na počítači, ale prostě já jsem vždycky vzpomenu na něj a na svého dědu, protože on jako živnostník přesně takhle psal lidem ty účty tím krasopisem, jo, jak to bylo nádherně napsaný, takže to je vždycky vzpomínka moje první na pana inženýra Slámu. Cesta myslivců. Bylo to založeno v roce 2003, jo. Investorem bylo město Hradec. Tady ta nádrž slouží k zachycování vody, jo. V letním období je odpouštěna na níže položené silniční soustavy. No. Já jsem se setkal se Slámou, protože jsme byli velice hlídaní, abychom se nesetkávali, tak až později. A to jsme se dali taková skupina exkomunikovaných lidí dohromady a scházeli jsme se jednou měsíčně různě v Hradci, v Rychnově, v Hronově. Vždycky jsme přijeli na pivo, dali jsme si pivo, že jsme domů pokecali. No. A jinak já celkem můžu říct, že s Jardou Slámou je dobrá věc. Jarda udržuje kontakty s bývalými spolupracovníky, jezdí za nimi, zajímá se především o zahrádkářskou činnost, jezdí na výstavy do Lovosice a tak dále. No prostě Jarda je všestranně činnej po této stránce. Ano. Na kopci svatého Jána, anebo na zámečku, působili loupežníci a vykrádali tam chlévy. Krávy zabili i staletem, odvezli je sem, tady ty krávy rozporcovali a rozjasili je po stromech. Ovšem utekli, poněvadž krádež krávy byla trestána vězením a k tomu pachatelé dostali výprask. Proto se tady říká ne vlčí jámy, jak se to říká? Masné krámy. Toto místo se nazývá? Masné krámy. V hradeckých lesích se dříve prohánělo mnoho vlků. A to zvlášť v odděleních 51 a 52. Lidé z nich měli strach a vykopali tady proto jámy a do těch pak vlky chytali. Ubíjeli kamením a klacky. Jednou jeden hospodář spadl do díry a zjistil, že v díře sedí vlk a cení na něho zuby. Hodil mu kousek chleba, vlk byl hladový, sežral chleba, hospodář mu hodil ještě jeden kus, vlk se najedl a začal vetět ocasem. Hospodáři se podařilo z jámy
se dostat, vlk mu skočil na záda a utíkal do lesa. Po nějakém čase slyšel ten hospodář, když se vrátil domů, z psí boudy pyskot a uviděl fenu s několika štěňaty. Byla huňatá jako vlci. Tak přišel tomu na kloub. Vedle boudy ležel vlk a hlídal. No a dneska tady je občerstvení. Dneska tady je občerstvení. No. Na Olšině v oddělení 95 směrem k Mazurovým chalupám, to je tady tím směrem, byla vyhlášena maloplošná chráňová území Sítovka v letech 60 až 83 s plochou 14 hektarů. Předmětem ochrany byl smíšený skupinový a patrový lesní porost s místním ekonomickým hrubým stromovým porostem. Posledně byl ochuzován silnými západními větry. Les pak z ptačí perspektivy tak nabil zhledu síta, odtud je pojmenování. Černá stráň. Maloplošné území bylo vyhlášeno památkou v roce 88, výměra 11 hektarů, odděleně je to 105. Na stráni se nacházela enkláva hustého tmavého jehličnatého lesa, obklopeného lesem světlým. Rybník Datlík byl vybudován s rybníkem Roudnička v roce 1469 na pozemcích bývalého opatovického kláštera. Pozemek věnoval městu král Jiří z Poděbrad. Rybník Roudnička byl v roce 1884 zrušen a byl obnoven v roce 1897. Tady na rybníku Datlíku byla vystavena hájenka, která tady je od roku 1899, jo? Nyní je opravená v roce 95, jo? A z roku 1914 pocházejí sádky a rybničky pod hrází Datlíku. V roce 2002 byl rybník odbahněn. Pana inženýra Jaroslava Slámu jsem poznal prakticky počátkem roku 1975, když jsem nastoupil k Východočeským státním lesům jako hlavní inženýr. Poznal jsem ho jako svého odborného spolupracovníka na stavebním závodě Východočeských státních lesů v Hradci Králové. Vážil jsem si ho, protože to byl starší člověk, ode mě o celých 13 let starší. Takže jsem jímal, když jsem poznával kraj Východočeský, i od lidí, prostě jejich zkušenosti, znalosti, a setkal jsem se s Jardou jako s člověkem odborně, mimořádně zdatným. Tehdy jsem ještě nevěděl, proč všechno, jako tohle to je, praktikem, který byl prostě takovým nosným pracovníkem stavebnictví Východočeských lesů. I když sám nebyl v žádné řídící funkci. Později jsem se dozvěděl, že pracoval i jako vedoucí investičního útvaru na podnikovém ředitelství a po roce 68 spolu s dalšími byl tedy v podstatě propuštěn a našel si místo na podřízeném závodě stavebním, kde pracoval až do odchodu do důchodu. My jsme se potkávali sporadicky při mých návštěvách stavebního závodu pracovních, při návštěvách, při kontrolních dnech jednotlivých staveb, a od Jardy jsem vždycky obdivoval jeho připravenost, opravdu skromnost, ryzí charakter, kamarádství, a po dobu těch 8 let, než šel do důchodu, prakticky jsme se takhle jako poznali. Já jsem si ho začal vážit, jako každý máme spolupracovníky, na který se nedá zapomenout, tak Jarda Sláma patří u mě mezi ně. Dneska se s ním potkávám náhodně v Hradci Králové, víme o sobě, můžeme si zatelefonovat, setkáváme se při různých příležitostech, bohužel třeba i při pohřbech našich spolupracovníků. Lesní hospodář sklízí to, co nezasel,
a seje to, co nebude sklízet. Souvisí to se stoletou obmítí dobou, že? Takže žádný hospodář se nedočká toho, co kdysi začal.